Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman. Na dnešní natáčení v podzemí brněnské hvězdárny a planetária na Kravý hoře jsem si opět vzal tričko, které simuluje kosmický skafandr, protože to tak jako koresponduje s tématem, o kterém chci mluvit, s Jiřím Duškem, s ředitelem hvězdárny a planetária v Brně, s velitelem stroje na zázraky. Ano, přesně tak, čau. Aby to nevypadalo zase moc pišně, tak ten velitel stroje na zázraky, to vzniklo jako ze srandy. My jsme tady instalovali naše digitální planetárium. Vladimír Morávek, známý režisér, tady režíroval hru s provázkem a on začal tomu našemu projekčnímu systému říkat, že to je stroj na audiovizuální zázraky. Mm-hmm. A já jsem se ze srandy jednou někde podepsal jako velitel stroje na zázraky a vyvolal to takovou vlnu jako úsměvu. No, tak jsem se tak začal podepisovat jako systematicky, už mi to zůstalo, už to dělám několik let. Je to dobrý, mně se to líbí. A vždycky, když jsem přijdu i s dětmi, tak prostě odcházím fakt jako vykulený, jako že jsem koukal na zázraky a konec konců i to naše natáčení mi vždycky přinese nějakou informaci, se kterou pak prostě musím pracovat, nějakou dobu v hlavě nosím. Psal jsem si ten teda jako simulovaný skafandr kosmický, protože bych se chtěl bavit o mimozemšťanech. No. Já totiž, jasně, blbinky, dobrodružné filmy, běžte s tím pryč. Ne, já když jsem natáčel s astronauty i kosmonauty, tedy z Ameriky, z Ruska, tak když jsem se ptal na život v kosmu, tak to nebylo, že by se mi vysmáli. Oni to brali velmi vážně, pánové. No tak ono, vlastně takové ty průvodní úvahy o životě, jakoby seriózní, když napočítám nějaké vědecké fantastické příběhy. Ano, tak jakoby ta vědní disciplína, jako takzvaná astrobiologie, se tomu také říká, tak jako to začalo někdy v 60. letech minulého století, ale samozřejmě z začátku se ostatní jako vědci na to dost jako nad tím ušklíbali. Jako jo. Ale dneska je to prostě seriózní věc. A samozřejmě, že jakoby hledání stop života ve vesmíru buď může být aktivní, to znamená, že prostě po povrchu Marsu jezdí nějaká vozítka, která se snaží něco nalézt, anebo pasivní, že se vlastně díváme do toho vesmíru a hledáme nějaké projevy, které vlastně nejsou přírodního původu, že jsou umělého původu. Jo. A oboje teda bezúspěšně zatím teda musím říct, i když občas někdo řekne, že něco odpozoroval a takhle, ale není to nic průkazného. Ostatně, když vlastně v 70. letech přistály sondy Viking na Marsu, tak ty měly takovou jednoduchou astrobiologickou laboratoř, která právě měla jakoby objevit eventuální stopy živých organismů. No a ty experimenty dopadly tak, že vlastně jako to nemohli ani vyloučit, ani vyvrátit. Jako jo. Ale v podstatě samozřejmě ne, že by tam pobíhali nějaké jako zelení mužičkové, ale jako nějaké jednoduché mikroorganismy živé. A teď vlastně měla startovat k Marsu sonda evropská, která měla v podstatě být takovou biologickou laboratoři, no ale kvůli dědění v Rusku neostartovala a kdo ví, jestli o někdy ostartuje, jestli se nebude stavět radši nová. No, takže jednak se jakoby hledá ten život takhle a potom samozřejmě jsou nejrůznější jakoby přehlídky, kdy se hledají nějaké projevy, většinou teda jakoby rádiové vysílání. Jo? A protože je tady taková úvaha analogicky se Zemí, že před zhruba 100 lety začalo vysílat rádio a televize a ty vysílají na velmi krátkých vlnách a pro velmi krátké vlny je zemská atmosféra průhledná. To znamená, že už 100 let se kolem planety Země a tedy kolem Slunce šíří vlastně bublina nějakého rádiového vysílání a za těch 100 let doletěla do vzdálenosti 100 světelných let tou rychlostí. Že? No a kdyby vlastně do té vzdálenosti byla tam nějaká obydlená planeta, tak zachytili naše rozhlasové a televizní vysílání. Což nevím, jestli bych jim teda přál. To byl ten film Kontakt, ne? V Kontaktu to tam nějak začíná, jakože oni to chytnou a jsou tam, vidí tam vlastně jako první, jako co, kdy televize masivně vysílala, tak to byla olympiáda v Berlíně, že jo, vlastně 36. Uh-huh. Takže tam prostě jsou ty záběry toho Hitlera a podobně. No a takhle by to nefungovalo, protože samozřejmě mimozemšťani určitě neznají televizní řádkování. Takže by ho jako nekodovali tak, jak ho kodujeme. A navíc jako ono přece ten signál jakoby časem jako jinak slábne, že jo, jak se jako zvětšuje ta bublina rádiová a tak existuje něco jako mezihvězdné rušení, takže jakoby pak se to mění v šum. Jo. No nicméně, každopádně, ale ty eventuální mimozemšťani by si všimli, že najednou se tam rozsvítil takový rádiový zdroj, jako nějaký zdroj, jakoby... Jasně, zjistili, že ten signál není přirozený, a teď ještě se pohybuje, že ze Země, Země obíhá kolem Slunce, takže vlastně jakoby to byla věc, která by se, která vlastně se pohybuje v prostoru.
Jo, že to je prostě nějaký vysílač, který obíhá kolem slunce nebo kolem nějaké hvězdy. A takovéhle zdroje ve vesmíru nepozorujeme přírodního způsobu, jako přírodního původu. To znamená, že to by byl jasný důkaz, že v podstatě tam musí být nějaká inteligentní civilizace. Já si dovolím malou odbočku s tím, jak jsi říkal, že to vysílání na velmi krátkých vlnách je vlastně, že pro ně je atmosféra průhledná. To znamená, když se dělá jakýkoliv radiový nebo i televizní přenos právě třeba od kosmonautů přímo z ISS nebo prostě z nějakého letu, tak to je vlastně poměrně triviální operace, protože to jsou prostě nějaká kilometrová vzdálenost těch kosmonautů od nás a je to vlastně mnohem snažší, než když se dívám na něco, co teďka vysílá třeba, nevím, televize. Ve no tak jako, nejde to tak úplně jednoduchý, protože zase ta ISS se pohybuje na obloze a tak, jako, ale jako dneska běžně NASA dělá to, že nějací třehoškoláci prostě tě mají vysílačku a spojí se a povídají si s kosmonauty na ISS, jako, že prostě taky v rámci jako popularizace vědy a medializace těch projektů. Dobrý, a pojďme zpátky, to máme odbočka. No a tak, takže, no ale, že jako, jak dostat svoje jméno do vesmíru, tak nejlepší je v podstatě zavolat do nějakého rádia a říct tam svoje jméno. A už to letí, jako už to letí, jo. Internetově to nefunguje, že jo, ale musí to být jako terestrické vysílání. No a takže, takhle vlastně bychom se prozradili, že jo, jako těm mimozemšťanům. No, tak a tak jak to prostě půjde dál ten čas, tak to jako do větších a větších dálek. Ono teda, jak říkám, ono to potom časem jakoby splyne s tím mezihvězdným šumem, takže to zase nebude do nekonečna, jo, ale prostě do nějaké vzdálenosti jsme schopni takhle o sobě dát vidět. No a když předpokládáme, že přírodní zákony platí všude stejně, tak samozřejmě eventuálně nějaká mimozemská civilizace asi by to rádio vymyslela jinak, protože třeba by ani nepotřebovala, jako, že třeba nemají uši, že, jako, co mi, ale pravděpodobně by nějakým způsobem komunikoval na rádiových vlnách, protože to je vlastně elektromagnetické záření. Že? A to by se šilo směrem k nám. No. Takže v podstatě stačí naslouchat, jako, ale zatím nic neslyšíme. Sonda Pioneer nesla takové destičky, ano, no. Takové dopisy. No, no, no. Pioneer nesla destičky a Voyager nesla dokonce desku gramofonovou. No, jako. No, no. To teda bylo, to byl teda takový jako mimořádně povedený kousek vlastně Carl Sagana, amerického popularizátora astronomie, který už teda dávno po smrti, ale on vlastně vymyslel, že kdyby někdy v budoucnosti tu sondu naši mimozemšťané, tak aby viděli, odkud přiletěla. A mimochodem, že tam jsou ten muž a žena, mají tam nějaký takový to gesto pozdravu, je tam nějak nakreslená ta sonda a nějakým způsobem jakoby identifikováno, odkud přiletěla. A už tenkrát jako kolem toho byla obrovská diskuze, protože ten muž a žena jsou tam nahatí. A prostě vznikla diskuze, že posíláme prasárny do vesmíru. Jako, dobré, seriózně. A to byla ještě 70. leta, kdy v Americe šlo dnes. Ale mně to přijde nesmírně dneska už by to neprošlo, dneska už by to vůbec neprošlo. První vzkaz, který jsme poslali, je taková jako čuděčínka. Soft porno, no. Ale ono to samozřejmě spíš byl, jako to samozřejmě ta sonda, poletí jako stovky tisíc let, než přiletí k nějaké hvězdě. Jo. Aha, takže to je jak hodit prostě jako lahev jako se vzkazem do moře a předpokládat, že to najde jako tvůj kamarád jako někde v moři. Jo. To nenajde. Jako. To bylo spíš jako takový ten jakoby vzkaz jako pozemšťanům, že se děje takový úžasný projekt, kdy vlastně lidé poprvé vyšlou těleso mimo sluneční soustavu. To je jako poprvé vlastně něco takové, se jako vylezlo z té gravitační jámy slunce a už se nikdy nevrátí. To prostě, ty už prostě poletí pryč. Jako. A takže to bylo spíš takové, jako, aby si lidi uvědomili, že skutečně jako, jsme se stali jakoby kosmickými tvory už, jako, no. Že už se jenom nepinožíme na té planetě Zemi. A ta gramodeska? No gramodeska, tak to byl potom jako vlastně druhá dvojice Slunce, tak takhle vlastně letěla navštívit ty vnější planety a odletěla do vesmíru, nebo odletěla, jako na cestě ven ze sluneční soustavy. A tam zase nějakým způsobem byly nahrány třeba fotografie. Jo, různých. A pak tam třeba pozdravy jako v různých jazycích, i česky. Akorát, že to už byla taková zase ta doba normalizace, že u nás, takže to namluvil nějaký Čechoameričan, protože já, když jsem to poslouchal, tak tam se ozve jako dobrý den, přátelé. Jo? Je to sice česky, ale... Ještě řekl čest práci, přátelé. No, no. A taky tam je proslov Kurta Waldheima, že jo, tehdejšího generálního tajemníka OSN, z kterého se tak potom trošku ukázal, že je nacista, že jo. Takže
všechny ty pozitivní, ale i ty negativní věci na tom vlastně letě. A to je taky hezky, že jo? A ty účastně my posíláme o sobě vlastně mnohem víc zpráv, než i na začátku původně chceme. No. Takže, ale s těma deskama je to podobně jako s tou destičkou, že naděje, že by to našli nějaké mimozemšťané, jako je téměř nulová. Jako, to je jako prostě... Ale čistě pro tebe osobně představa, že někde v kosmu je život, není jako bláznivě. Ne. Jako takhle, já nevěřím v to, že se prohání kolem nás v letajících talířích, nebo že tady dělají kruhy fobily a takovéhle věci, tomu nevěřím. Jo. Ale jako, bylo by to divné, kdybychom byli sami. Jo. Vždycky se říká, že ten vesmír je tak obrovský, že by to bylo obrovské plýtvání místem, kdybychom byli jediní. Ale to, že vlastně je nevidíme, nebo jako nevíme o nich, tak to znamená, že buď jako jsou nás strašidelně daleko, nebo že se nepotkáváme v tom čase, jako že prostě už zanikli, nebo teprve se vyvinou. Jo. A všechno to vlastně ukazuje, že teda ten život v podobě, jako je na Zemi, je asi velmi vzácný. A že o to víc bychom měli být opatrní sami na sebe, aby to dobře s náma dopadlo. I když na druhou stranu, že jo, jako život tady je už stovky milionů let, takový ten jakoby mnohobuněčnej. My jsme tady přimořením všech očí poslední 3 miliony let, když to vezmu s těma opičákama, co nás předcházeli, jo. No, tak když zanikneme, tak ono se té Zemi nic nestane. No, na planetě vůbec ne. No. Že to je taky ten vtip, ne? Jako, že potkají se dvě planety a ta jedna se ptá té druhé, jak se ti vede, že jo? A ta odpovídá, no radši se ani neptej normálně, představ si, co se mi stalo. Vyrazili se mi lidi. A ta druhá říká, neboj, to brzo přejde. Děkuju. Díky za sledování, věřím, že vás tento díl bavil. Každým lajkem a každým odběrem, které nám dáte, nám pomůžete zvýšit pozice v internetových algoritmech. Předem díky za ně. Pokud byste chtěli dostávat videa dřív, vidět bonusy, mít vliv na hosty a na otázky, které s nimi proberu, pokud byste chtěli moji tvorbu podpořit, pak si zadejte prosím předplatné na herohero.co/Petr Horký. Ahoj u příštího vydání.